Starobylé centrum Prahy a především Pražský hrad patří k unikátním historickým památkám zapsaným na seznam světového kulturního dědictví UNESCO. V sále Pražského hradu se již po staletí s rukou králů či významných představitelů udělují ty nejvzácnější medaile a ocenění. Právě zde, v reprezentačních prostorách španělského sálu, slavila panevropská společnost Comenius 27. listopadu 2015 významné jubileum. Již po 20. zde totiž předávala ocenění v rámci soutěže českých 100 nejlepších. Vás všechny vítám co nejsrdečněji. Vím, že v tom schonu tohoto pracovního roku není lehké se utrhnout a jsem rád, že jste si ten čas našli a jsem se do španělského sálu s námi přišli podělit o to, co si myslím je v životě velice důležité, o výsledky vynikající, tvrdé, promyšlené, perspektivní práce, které jsou základem toho, že ty vaše firmy, které tady reprezentujete, jsou mezi těmi nejlepšími. Cílem soutěže je nejen zviditelnit, ale především ocenit nejlepší české firmy a osobnosti napříč všemi obory. Slavnostního večera se zúčastnilo 700 významných osobností veřejného i podnikatelského života. Dění v sále ovládly ty nejlepší firmy a instituce a také charismatické osobnosti. Hvězdou letošního ročníku českých 100 nejlepších se stala akciová společnost Synot V, která zazářila hned dvakrát. Kromě toho, že se umístila ve stovce nejlepších firem, získala ocenění také v kategorii dynamický růst a stabilita. Dynamický růst je mimořádně důležitá ekonomická kategorie, protože ono známé Nerudovo, kdo chvíli stál, už stojí opodál, je v dnešní době kruté konkurence platné víc než kdy jindy. Proto oceňujeme firmy, které dělají maximum pro svůj další efektivní rozvoj a ten dokumentují každý rok stále lepšími a lepšími výsledky. Tedy nestojte opodál a přijďte blíž vy ocenění. Společnost Synot V reprezentuje zakladatel Ivo Valenta. Ocenění si převzal zakladatel společnosti Ivo Valenta s rukou předsedy hospodářského výboru poslanecké sněmovny parlamentu České republiky Ivana Pilného. Synot V akciová společnost je součástí mezinárodní skupiny Synot, která podniká přibližně ve 20 zemích celého světa. Ve svých podnikatelských aktivitách se věnuje hned několika odvětvím. Jedná se především o loterijní průmysl, oblast IT technologií, online řešení a podporu startupových projektů, správu a rekonstrukci nemovitostí, investice v oblasti cestovního ruchu a v neposlední řadě prodej luxusních automobilů BMW. Skupina Synot se také v jednotlivých zemích, kde působí, dlouhodobě podílí na podpoře sportu a neziskového sektoru. Slavnostním večerem hosty provázeli televizní moderátoři Jolana Voldánová a Daniel Takáč. O vynikající kulturní program se postarala kapela Boom Band a zpěvačka Daša. Osvěžující zážitek poskytla módní přehlídka známé české návrhářky Tatiany Kovaříkové. Byla zde představena její působivá kolekce společenských šatů pro sezónu 2015-2016. Gratulujeme společnosti Synot V k získání prestižního ocenění českých 100 nejlepších a přejeme řadu dalších úspěchů.